Ahoj, Pytel, hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Spojená flotila naše Human Stellar Empire o síle 2600 se vydá proti pirátům. Uvidíme, co zmůžeme. Potřebujeme energy kredity. A ty bychom mohli získat zabráním tohoto. Zde bychom se nemuseli přibližovat, stačí nám toto. A my už stavíme cruiser další, výbordelně. Budeme stavit další destroyer, ale taky. Takže to je v plánu, tohle musíme zabrat. Tady ještě nějaké systémy bohaté na energy, drinky a kredity. Tady. Ty děláš co? Zflákáš asi. Že jo? Jo, ty se flákáš. Tak se pojď flákat sem a pojď stavět tohle a tohle. A tady máme vás. Vás. Co s váma? No. Počkej, science shipy nám dělají tohle, science shipy nám dělají tohle. Máme zde nějaký projekt? Zde máme ten projekt. Jede za ním někdo? Poslal jsem tam někoho? Tebe jsem tam poslal. Ty seš blízko, ale seš jedničkovej. Tak, flotila jich se pohla. Výbordelně, to nám docela i... Hraje do karet, aspoň se přiblížíme. Ty seš zde, co s tebou? Já potřebuji stavit energy, no, energy úplně... Zde. To postavit zde. Hele, taková hudba, která se hodí do filmu při takových těch scénách, kdy všichni, ta skupina těch hrdinů umírá ve slow motion a je to dramatický a je to srdcerivný a všichni to brečej, tak asi dopadne naše flotila brzo. Ne, myslím, že naše flotila je na tom dobře. A naší sluneční, nebo naší loděnici u slunce bychom si mohli postavit nějaké destroyery taky. Bychom tuhle flotilu naší trošku dali do pucu. Tak, zde máme flotilu tuhle. Ta tady hold musí být sice asi úplně... Ty kráso, on má 4200. My jsme těžce zaostalí, co se flotily týče. My musíme... převzít... Je mi líto, ale Barnard Star... My převezmeme Barnard Star. Tak. Převezmeme Barnard Star, ne, už nemusíme do tohohle, už můžeme zde, protože to je planeta, kterou ty kráso, tento teda brutálně pozvedl, to se musí nechat, ale ji musíme teďka zmínit. Co upgradeujeme? Tady. Jo. Dobře. Jaký je na tom ten sektor? Aby jsme ho zase úplně nezabili. Yukalon minus. Jak to, že se to neliší? A jedno. Hele, minus dva vydržíte. Mining station offline. Už nás tady drtěj, ale flotila, první flotila je na cestě. Jo, mi zrovna ničí ty.
Asi tu jsme postavili cruiser parádně, to je, to chápu. Možná bylo rychlejší tam poslat tohohle joudu teda na zkoumání té anomálie. Nebo toho projektu, ale to asi. No, teď to jsou ty, sakra, teď já jsem ho sem poslal, teď to jsou sektorový suroviny, na to furt zapomínám. A to je jedno, aspoň se, co přidává tohle habitability, aspoň se rychleji co rozvine ten sektor. Tak šup, zrychlíme to. Kosíme tu stanice. On má samý korvety. 5 destroyerů a jeden křižník. Naše flotila. Kde? Aj. Dorazila. Pohleďte na mocnou flotilu Human Stellar Empire. Ta kamera tady vždycky fungovala tak jako ne zrovna dobře. Že se nikdy nepřibližovala tam, kam jsem chtěl. Ono to je na... Ono to je na myš. Je zajímavý, že na, jakože pomalej, je to tak jako, mi to přijde jako normální. Když to dáme na normální, tak je to taky moc rychlý. A vždycky mě teda štvalo, že když už je to trojrozměrný, že nešlo jako že mi tady zarazí, že už to nejde. Že jenom můžu jako ze spoda se podívat. Možná, jestli to bude řešit nějaký mod asi zase, nebo co. Není zdrhaj, dožeňte je! Jeden křížní, jo jeden musíme. Jeden, 5 destroyerů, my máme 2, 6 destroyerů, 11 korvet. Na Alpha Centauri můžeme maximálně vědecká zařízení vylepšovat. Na Siriusu žrádelnu. To je dobrý. Construction project concluded. Zdrhá. Kam jede? Zpátky. Ještě, že ty stanice má tak jako slabý. Ale my jsme je stihli. Nekecej. Ještě, že máme ty rakety, že? Které započnou ten souboj na delší vzdálenost než třeba lasery. Okej, skončili jsme. Jasná zpráva. Je bitva. Vesmírná. Epileptici bacha. Ale masakr. Piu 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 piu. A to budeme potřebovat vědeckou loď, co? Vím o jedný, která je poblíž. A on tam nemůže, když se tam bojuje. To je zajímavé. Tak. Jasně. Tak, výbordelně. Hoši jedou hnedka na stanici. A jasně, můžeme. S nadfankanem jsme na tom dobře, hele. Teďka. S váma bych se taky chtěl držet na tom dobře. Proč tady je jenom urážka? Proč tam není třeba jako poklona nebo lichotka nebo něco takového? Že bych jim jako poslal jako, ježíš, vy máte tak krásný rohy vaše velebnosti. Nebo vaše všemohoucí, co jste, to vypadá koala. To je koala, ksicht koaly, taková ospalá.
budeme zásobovat prášky proti spavosti, energy drinkama, no, vidíte to, potřebujeme hodně energie, abychom dělali energy drinky pro Hirkeli. Ach jo. Tak, communications, nikdo nechce communications vyměnit, zrovna mi to přijde jako základní způsob obchodu, výměna informací. No, garantium, na garantium ti prdím, hele kamaráde. Ale my z toho asi nemáme 20%, že jo, jakoby z těch... No to jsem řešil minule, co já jsem to zase zapomněl. Jestli z toho mám 20 nebo 10 jenom, i když... Jak je na tom ten sektor teda? No, sektor je na tom dobře. Ale víc jim stavit nemusíš, hele. Pojď sem a postav to tady, tak všechno. No a ty postav třeba tady aspoň jednu, tak. Jak to, že máme zase takhle nízký minerály. Jsou to ty lodě, co stavím furt. Už to staví, co? No, tentokrát žádná část té flotily neunikla. Vychytali jsme veškerou tu flotilu, ono jich bylo 1640 síla. Tady jak bojovali, tak přišli o něco málo, bylo 1633. A všechny jsme zničili, asi, teda oni možná zase, jo, jak je ta nová mechanika, jak oni můžou zdrhnout ty lodi, tak je možný, že prostě zdrhnou ze souboje, no ale to je pak nekonečný, že jo, to já nemám šanci. Co je tohle? To tady bylo, nebo se to tady objevilo, what the hell? Ne, to tady určitě nebylo. Fuck. Toto začíná být lehoulince otravné. Výborně. Měl jsem jich více. 1, 2, 3, 4 mám, že jo? Construction shipy. Jo. Fuck. No, to musím počítat, až to dostaví. Chci poslat sem a sem a zabrat tohle hlavně teda. Dobře, vy se vraťte asi na Siet, hoši. Co to je tohle z toho? River class. Medium must drive. To zvládneme s tímhle. Jděte sem. Zvládneme s tím, co máme, nepotřebujeme ten další destroyer. Construction project concluded. Abych teoreticky Julio Mendeze mohl převelet na jinou tu, do jiný flotily, že jo? Protože zbytečný, aby tady seděl a nic nedělal. Kde? Tady, jasně. Dobře, tak tebe pošleme... Ne, tebe pošleme sem. A toho, jak to tady dostaví, pošleme... Pak tam. Dobře. To jsou věci. Minus 15 jsme zase. Co je tohle? Pop modifier.
Recent immigrant. A ah, oni sem imigrujou. Migrujou. Přemýšlím, ty roboti, co s ním mají, si je nepřehodit jinam. Co ten ukalon? Proč tady pěstujete jídlo, hoši? Můžete mi to vysvětlit? Ach, jajaj. Že bych odsaď převedl ty roboty někam jinam. Nebo je tady nechám, ale proč tady sakra nepostaví ty, proč tady sakra nepostaví ten mining network? Tam zmizel ten parchant odsaď. Hele, Commonwealth of Men nám nabízí za garantium na 15 let 434 kreditů a 275 minerálů. Děláte si srandu ze mě? 906 energy kreditů. Hoši. Garantium. Taková vzácná věc a vy mi za to nabízíte takové cetky, takové nic. Vy jste sice úplně daleko od sebe, takže pro mě nepředstavujete nějakou výraznou hrozbu. Že bych vám to klidně mohl dát. Za předpokladu teda, že se nestakujou ty věci. You only need access to a single unit for its full benefits, so access units can... Jo, dobře, jasně, už to. Stačí si to přečíst, že jo? Ano, občas jako... A nebo to nezapomenout. A to je těžký, no, když člověk hraje 5 her zase jiných a natáčí to jednou týdně, tak to si zapomene hnedka. S váma mám dobrý vztahy, ale. S váma mám ale dobrý vztahy, což je mi úplně tak nějak jako naprd, protože vy jste daleko. Takže vás taky odmítnu. Já bych to dal Nadfunkanovi. Nadfunkan je docela fajn. Nadfunkan. Budeme něco? Vyzkoumáme? Hele, tohle. Nový lasery, super. Tak, ne, tady. Blbče. Nechci mu transferovat. On to nechce, ale. On to nechce, tak jo. On to nemá zájem. Tak nic, no. Já se vnucovat nebudu, hele. Incoming transmission. Makaru Rivers. Tuhle chybu už jsme jednou udělali. Jsme se těmhle malinkým o třech planetách vysmáli, že co po nás chtějí, a pak na nás poslali 7000 flotilu. Takže jim zaplatíme, nechte nás bejt, hoši. Co to je tohle? Ter Transport Fleet. Oh! Guvernér zemřel. Proč se neotevře tu? Guvernér ale čeho, sakra? Země? Jo. Sakryš. Shipyard build speed, shipyard build cost. Hele, build speed by se hodila, energy output. Jak jsme na tom tady vůbec na zemi? 997. Potřebujeme vůbec tady guvernéra?
Ale asi jo. Hlavně já tady budu chtít třeba stavit lodě, že jo, takže je dobrý mít třeba nějaký bonus, když už. Shipyard build speed je fajn, shipyard build cost je taky fajn. No počkej, teď jako je to shipyard build speed, jakože rychlost stavby loděnice, nebo v těch loděnicích ta rychlost stavby? Physics tam není nějak extra velký, to je jeden bodík, asi to nás úplně nezabije. Zvolíme tohodle. Grega Starka, no tak snad mu neuseknou hlavu. Výborně, už jsme to tam konečně došudlil ten projekt a teď je ale ovšem strašně zásadní, rychle, ale rychle se všemi se zaměřit na ty energy kredity. Tak, protože jsme těžce v mínusu. Tady vůbec není žádný jídlo. Čtrnáct. Ty kráso. Čtrnáct mě teďka ovšem netrápí, tak. Ty stavíš tady. Ty neděláš nic, pojď sem. Research concluded. Tak, X-ray lasery, paráda. A wow, to je hezký, to se nám zrovna hodí. I když nějaký zbraňový systémy by taky byly fajn, tohle by bylo taky fajn. Dochází k velké energetické krizi. Ano, máme nezaměstnané, víme o tom. Kolik je tady energy? 7, 6, 6. Tak. Tady šlo něco stavit taky, že jo. Nešlo? Solární panely vždycky šly tady, trading hub, výborně. To si postavíme. Kde to je? Tyrimora. Tam jsem chtěl stavit něco obranýho, ale hold. Hold! Sakra, to je věcí. Hold se nedá nic dělat. Nebula. Máme tady, to je Nebula v podstatě, ne? Tohle to by mělo být počítaný jako jo. Takže tady když postavíme, tady máme na Vilkamu, ne? Vilkam. Tohle když upgradeneme, tak tam můžeme postavit ten, což určitě do příště zapomenu. Teď to úplně nepotřebujeme, protože to je na minerály. I potřebujeme ne na nás, dobře, fuj. Nadfankan proti Adnoranu. Můžeme jim jako můžeme povzbuzovat. Můžeme jim poslat. Je někdo superior? Není nikdo superior. Já, takhle. Je někdo jakože
Naval capacity superior, OK. Fleet power. No, naval capacity a fleet power je rozdíl, že jo? Fleet power potřebujeme. Fleet power equivalent. Fleet power inferior. Fleet power equivalent. Technology inferior. Superior capacity. Fleet power equivalent. Inferior kdo? Jo, Adnoran, dobře. A tady, ty jsou prostě, to je úplně jiná liga. Dobře, tak jsme v podstatě na stejno, nebo jsme na tom líp než ostatní, ale my potřebujeme teďka stabilizovat situaci v rámci naší energetické krizi. Nebo krize, ta krize je fakt hrozná, tohle se budeme muset upgradeovat pak ještě tu flotilu. Doufám, že to stihneme, tu krizi. Než budeme v mínusu, což by nebylo hezké. Bychom pak museli pumpnout nějaký sektor, jenže sektory jsou vypumpovaný víceméně. Leda Uqualon zbývá. Uqualon by nám mohl koupit čas, ale potřebujeme influence, což nemáme teďka úplně. Nezbývá než čekat. Sedět a čekat. Tak. Construction project concluded. Ale guvernér, výborně, nový level hnedka. To nám pomohlo hodně tohle z toho. Já tady mám dva strongholdy, what the fuck? Ne, ale the replace. Co tady postavíme? Teď nic, teď to nebudu řešit. Musíme šetřit. Případně minerály i, abychom je mohli při nejhorším vytradovat. Stavíš nebo nestavíš? Stavíš, máš štěstí. Wow, oba výzkumy. Tak, ship upkeep minus 5%, to nám trošku taky pomohlo, no trošku dost, 4 energy kredity, to je paráda. A upgrade cost, ještě že jsme počkali s upgradem. Takže, overall trading, trading hub plus 2, no to je super. Co je tohle? Command Center, Fire Rate, to zdražuje furt. No, to si nemůžeme dovolit. Tohle beru. A co bylo to druhé, co jsme rozkoumali? Defensive Platform Hull Points. Budeme muset začít kolem našich hlavních tady, nebo těch hraničních, těch stavět ty defenzivní platformy, které určitě žerou spoustu energy. Tak to uvidíme, co s tím budeme dělat. Tohle bude chtít, protože, a máme tohle, teda to je za chvilku, protože my jsme strašně pomalí v podprostoru, jo, podsvětelné rychlosti. Výbor delně, tak stav, hele, jsi tady hnedka, tak stav tohle a pak tohle teda. Minus 9, výborně. Kdo zase zemřel? Admirál Thierry Ebert, vůdce první flotily, hrdina. Bitvy o Almach, hrdina bitev o Siet a Ortamu, drtič pirátů. Škoda ho. Tak mladý, 106 let mu bylo. Julio Mendez, Julio. 83letý admirál Julio Mendez, posledním velitelem. Ten by mohl převzít první flotilu, teda upřímně. Naši třetí flotilu zatím necháme bez velení. Nevím, kam zmizeli ty rajdři teda. To je mi záhadou. Ty bys teda v tom případě mohl ale opět vybudovat tady tohle, když nic neděláš. Minus 10 jsme zase. Jak to, že jsme zase minus 10? A ty taky nic neděláš, tak pojď sem budovat. Teď nemůžeme stavit nic jiného než stanice
na stavbu energy kreditů. Tak... Z té bitvy to někdo zkoumá? Jo, neskoumá, protože jsem ho poslal sem a on už tam zůstal. Sakryš. Ještě, že jsem si na to vzpomněl. Tradice nová. Tak, výbordelně, to jsem chtěl. No, chtěl, nechtěl. Je ti otázka. Jestli jakože... se zavděčit, protože tahle frakce teda výrazně převýšila tuhle. Už. Tak zdali pak se spíš zavděčit jim. A nebo se pokusit udobřit tyhle, protože oni chtějí... To je jenom minus 5%, no. Ale mohlo by to pomoct, aspoň... Oni chtějí Supremacy, jak se to vyslovuje. A tyhle chtějí Discovery. Starbase capacity se zvedne o 2 a upgrade cost o 20%. To je slušný, ale to je slušný. Budeme mít War Doctrines Policy. Další perk. Jasně, to je klasika. Discovery nám přidá Anomaly Failure Risk 10% a Discovery Chance 10%. Problém je ale, že k čemu to je, když už máme prostě prozkoumaný celý ten známý vesmír pro nás teďka, respektive to, co je v dosahu a tam, kde nám nedají přes tlamu, když tam zaletíme. To je to. To je to. Co to dává dál? Survey speed? Zase. To je dobrý asi spíš na začátek, fakt že jo. Nám se bude hodit teďka tohle. Nám se bude hodit tohle. Berem tohle. Tak. Tím pádem se zvedla spokojenost. Je, oni budou spokojení, až vyhlásíme válku někomu. Jo, to je... Tak to prostě je a bohužel... Ale to se nestane, takže... Může mi někdo říct, proč ten robot tady vyrábí jídlo? Sakra. Můžete se prohodit. Můžete to upgradeovat. A můžete toho robota poslat týkap do háje, až budeme mít energy kredity. Tam nemáme planetu ještě. Minus 2. Nula? Už se blížíme. Fascinating. Výborně. Výborně. To by mělo popohrat Fusion Missiles, ne? Jasně, 2 měsíce. Za chvilku. Za chvilku je taky konec epizody. Kolik máme? Co pak se děje? A sakra. Nová frakce. Shivu, tenhle člověk založil snad 2 frakce už. Internal Development Initiative, the members lobby for national inclusive of financial growth and stability through a peaceful means. Nezaložil Shivu náhodou, Shivu tohleto, Vanguard of Chosen? Gaspar Romero to založil. S
těma si zatím nemusím ale lámat asi moc hlavu. Pětset influence, ty kráso, tak to díky. Výborně, fusion missiles dokončeny, což znamená, že si vezmeme... Wow, engineering je fakt krásný, mně se fakt nejvíc líbí engineering, jako... Co se stělen z těch tří věcí týče. Tady chci všechno, ale tohle z toho... Protože můžeme pak designovat ty populace mechanický, ty roboty. Energy weapon, beru, máme energy weapon, máme jich spoustu. Jsme založení na energy weapon. Tak, ale to bude pro dnešek všechno, je toho spousta tady teda. Je toho spousta, co můžeme dělat ještě a co máme na práci, ale to se sem všechno nevleze, takže si musíme zase počkat na příští epizodu. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.